Zdravím vás, přátelé. Tady je Jindřich z Čechrova a začínáme první den 21-denního kurzu Pitný režim. První den je vlastně ten nejdůležitější pochopit určitý věci. Samozřejmě druhý, třetí den a tak dále vám budu říkat další pomůcky nebo věci, které lze vyladit. Ale první den je důležitý, abyste si uvědomili, že každý z nás má nějaký tvar pusy. To znamená, jestliže tam máte napsáno jednou za 2 hodiny napít se 1 lok, tak to vlastně znamená, že tvar vaší pusy, jestliže jste malý, tak máte menší pusu, to znamená, ten lok je pro vás menší, proto tělo objemově je správný, jako moje pusa je o trošku větší, protože mám větší tělo. Takový tělo jsme prostě nafasovali, tak ho tady používáme na tom světě a je potřeba se tomu nebránit. Důležitá věc je nepřestat každý den pracovat na tom, co máte. Jít tak trošičku, jako bych řekl, jakoby slepě za tím, že nevíte, co se bude toho 20. den, co se bude dít, co se stane, ale tou radostí, tím vnímáním, že mě dáváte tu důvěru, že já už jsem si to na sobě a samozřejmě na x klientech vyzkoušel, že za 21 dní, co se bude dít, tak já se na ty reakce hrozně moc těším. A určitě pomůžete moc tomu vašemu tělíčku a to je pro nás to nejdůležitější. Protože co si budeme říkat, nervozita, bolení hlavy, padání vlasů, špatný nehty a nadváha je způsobená právě tím, že tělo nedostává to, co má, protože tělo jako takové v podstatě funguje v principu, že je z 3/4 člověka je voda. A jestliže je 3/4 člověka voda, tak ta voda se nějakým způsobem potřebuje vyměňovat, čistit, měnit. Je rybník, který nemá přítok, nemá odtok, co tam je, žabinec, je tam prostě nevoňavá voda. A takhle se prostě můžete cítit i vy. A my teď nastolíme správný přítok, správný odtok. Prosím vás, ze začátku opravdu na ten záchůdek budete chodit o trošičku víc. Ale je to způsobeno, že to tělo neví, co s ním děláte, ale po těch 21 dnech se to usadí, že na záchod budete chodit, myslím tím na malou, úplně stejně. Samozřejmě na velkou budete chodit daleko líp, pokud máte zácpu a tak dále, protože ta stolice se samozřejmě více smísí s prázdným postupem příchodu tekutin a víte sami, že z kýble hustou věc vylijete daleko hůř, než když ji rozředíte vodou. A takhle to my jsme vlastně jenom nádoba, nic jiného. Takže já budu hrozně rád, když pochopíte, že se nebudete teď vrtat myšlenkově a nebudete přemýlat 5. den, proč prostě každý 2 hodiny, proč tohleto. Prosím vás, jestli to chcete zvládnout do 21. dne, tak mi věřte a uvidíte, že tomu tělu nastolíte takový nádherný režim, že se budete v létě v plavkách nebo kdekoliv jinde cítit velmi dobře. A to mi věřte, že se stane. Takže já vám přeju, abyste těch 21 dní to zvládli a za 21 dní si řekneme, jak jste na tom a že to bude super. A 21 dní není tolik, prosím vás. Do toho života zařaďte, prostě kupte si nějakou flašku, nemusíte ani takovou, můžete takovou. Ženský to mají jednodušší, ženský si tu flašku vrazí do kabelky. My chlapi musíme hlot nějakým způsobem jiným. Na stavbě nebo tak, pořád někde mějte v podstatě připravenou tu lahev a to samý ve vlaku, to samý v autě, zapípávám mobílek, okamžitě zastavte, napijte se to, co máte a udělejte hned, ne za 10 minut, ne až mi skončí jednání. Prostě lidem okolo sebe ukažte, že pro vás je vaše tělo, váš pitný režim teď to nejdůležitější, důležitější než to, že vaše dítě potřebuje podepsat domácí úkol, to, že někdo potřebuje nalejt polívku, to oni si všechno zvládnou, ale až vy jednou nebudete moc chodit, až budete staří jenom kvůli tomu, že jste správně nepili, tak většinou každý máchne rukou a zmizí, jenom aby nemusel bábě nebo dětkovi posloužit. To jsem řekl trošku ostře, samozřejmě vaše děti vás mají rádi a zrovna ve vašem případě se to stát nemusí, ale vězte, že těch zkušeností za těch 17 let mám spousty a tak bych nechtěl, abyste odešli dřív, než těch 100 let oslavíme. Takže držte se, držím vám palec, jsem rád, že jste se do toho pustili a pijte, jeste, jak jste jedli předtím, jediný co, doplňte to, co já vám tam píšu, navrch nad to, co jste dělali a dodržte čas. Takže pití a čas. Nikolko, hned to bude, já jim to tady dovyprávím a už končíme. Takže děkuji a mějte se hezky, zítra se uvidíme.